Už 11 měsíců uplynulo od zahájení rekonstrukce Trutnovského kina Vesmír a v podstatě až nyní končí bourací práce a začíná se stavět. V tuhle chvíli můžeme říct, že končí záchrana starých konstrukcí kina, zdivo, krov i další konstrukce jsou sanované, jsou hotové bourací práce, chybí už jenom malá část. V podstatě nyní se startuje rekonstrukce, kdy se začínáme posouvat vpřed. Co se týče vlastní technologie výstavby, tak tady nic výjimečného není. Spíš jsme se soustředili na tu kvalitu na straně diváka, takže bude kvalitní gastrozázemí, budou nové toalety, pohodlnější sedačky, širší uličky a podle mě největší změnou bude uspořádání velkého sálu, kde zmizí balkon, nebo už zmizel, to tady vlastně vidíte. A hlediště se spojilo do jednoho schodiště. A druhou věcí bude vznik malého sálu pro necelých 40 diváků. Tento sál bude fungovat jako artové kino a také jako premiérové kino pro lepší ozvučení, protože to nejmodernější ozvučení se do tohohle sálu nedá instalovat. Brání tomu historický strop, který tady máme. Kino mělo být původně v provozu už letos v létě, ale kvůli nápravě skrytých vad se termín otevření posouvá až na jaro příštího roku. Zaskočila nás destruktivnost rekonstrukce, která proběhla v 70. letech, kde bez ohledu na nosné konstrukce, věnce, průvlaky byly vedeny instalace a ta konstrukce byla do značné míry narušená, takže bylo nutné ji sanovat. Samozřejmě o tom, že to kino je stará stavba, která nevyhovuje současným normám, se vědělo, byly navržené různé úpravy a zesílení, nicméně nepočítalo se s takovým rozsahem. Takzvané vícepráce a současná situace na stavebním trhu ovlivnily samozřejmě i rozpočet rekonstrukce. Původně radnice plánovala investici za 98 milionů korun. Nyní je však připravena na navýšení nákladů až do částky 115 milionů.